vyprávět, kdo všechno na ní vylez za 100 let a co z výšky viděl pod sebou. Jestli byl to jen ráj na pohled, odkud nechceš nikdy někam jet, neskažený temnou vzpomínkou. Hodně vody uplynulo, hora je tu na pořád. A jednou taky na nás bude jen vzpomínat. Kdo ví, co bude stát za 100 let, co o nás budou psát a vyprávět. Letí sem dovede krásně, ty vole, metr po metru. Krásně, metr po metru. A ne snad? No. Vidím světlo místo ksichtu. Posvítím tě na něj. Jo. 9 kilometrů za náma. Dost dobrý. Krestičky, cvak. Tak ještě jednou teda, no. A lépe. No, tu do jedničky. Trošku, ty vole. A řeky, kdyby řekli nám, kdo proti proudu plaval sám, když jiný se jen v klidu koupali. Hodně vody uplynulo. A také to dopadá, když z kopce musíte běžet. Kvůli tady tý ráně, víš, těšinko. No. A teď kam? Kde jsou? Já tady jsem sama. Já se bojím. Prdele. Kdybyste to nevěděli, tak teď jsme na poli. Předtím to bylo v lese a předtím na vesnici. Kdybyste si toho nevšimli, tak je tu tma. A vůbec tady nepouká. Tady nepouká. Na stole, Jako my, i za 100 let. Dáme si na triko trikoloru, i když to neděláváme často, i když to neděláváme často. Přes 30 kilometrů, 6,5 hodiny. Noc jsem přežila, nohy mě bolej, ale to dáme. Teď už ta lepší část za světla. Nebudu se bát a oni můžou jít konečně napřed. Snad taky budou si umět zpívat a tančit na stole, jako my, i za 100 let. To byl zase debilní nápad. Jít na trek v noci po práci. 42 kilometrů. Místo ruce mám jak Shrek. Nohy. To ani nevím. Já jsem taky. 5 kilometrů do pauzy. A budeme tam mít klobásku. Už nechci jaký krok. Kdo ví, co bude stát za 100 let, co o nás budou psát a vyprávět. snad taky budou si umět zpívat a tančit na stole. Jako my, i za 100 let. Kdyby cesty mohli povědět, kdo po nich jezdil tam a zpět, trabanty i tanky poznali. A řeky, kdyby řekli nám, kdo proti proudu plaval sám, když jiný se jen v klidu